Ahoj, dnes bych vám rád ukázal PVA materiály naší firmy, PVA, respektive PVA punčochy. Jedná se o punčochu 30+, 40 mm průměr a Carb Zoom 23 mm. Bezesporu výhodou PVA punčochy je, že se 100% rozpadnou ve vodě, ať je studená anebo teplá. A druhou výhodou PVA punčošky je, že při nahazování se vám montáž nezamotá. Rozhodně je dobré vědět, na co budu PVA punčochu potřebovat. Třeba tuto punčochu já používám na větší nástrahy, takže je opravdu velká. Má i velké oka, velký límec na krmení. Ten průměr 42 mm. Do této punčochy já přidávám větší průměry pelet. Tady třeba jsou 6 mm pelety od firmy Carb Zoom a na hrubo nasekané bojlisy. Kdežto tady do té punčošky, která má 23 mm průměr, podstatně jemnější síťka s menšími očky, která se výborně hodí na metod mixy, drcené bojlí a tak dále. Rovněž neklade při nahazování takový odpor jako předchozí punčoška. A teď si názorně ukážeme, jak připravuju návnadu do PVA punčošky. Takže jako první do misky si připravím metod mix. Teď máme jaro, takže používám sladké koření od firmy Carb Zoom. Odsypeme. Tak. Jako doplněk k metod mixu přidávám malé pstruží peletky, které mají 3 mm, výborně se hodí. A vše zaliji tekutou potravou Nutrix. Konkrétně teď máme chladnější vodu, tak používám Sweet Bright, to sladká tekutá potrava, důkladně protřepat, která nám to všechno zvýrazní. Tak. Teď můžeme celý obsah promíchat. Máme jenom ten metod mix. Pstruží peletky. Tekutou potravu. Všechno to náramně voní. Výhodou tady tekuté potravy je, že vyvolává potravní signál. Je tak silný, že kaprům, málo která ryba, nejenom kapr, že řeči, že všechno je jenom na velký kapry, to je nesmysl. Ale láká to hodně ryb a to je důležitý. Když to přiláká rybu bílou, nemusíme se bát, že to nepřiláká ani kapra. Tak máme hotový. Teď si naplníme PVA punčošku. Tak
Zadám jednou, dvakrát. Ze spoda musíme držet. Teď to celý zhutníme. Tak. Jako druhou složku použiju boilí, na které lovím. V tomto případě je to boilí Boss 2, jahoda 16 mm, kterou si pomocí drtiče nástrah nadrtím. Stačí 3 kuličky a jednoduchým tahem to boilí nadrtím. Krásně nadrcený boilí. Máme ještě větší kus, tak to projedu ještě jednou. Tak. A stejným způsobem doplním jakoby druhou dávku do PVA punčošky. Jednou, dvakrát. Opět chytnu ze spoda a dolisuju boilí. Vytlačím váleček ven. Víte, že mám tento váleček stáhnu a zauzluju. Mám tady krásný váleček z PVA punčošky, kde je nadrcené boilí, Method Mix a peletky. Tak jak jsem říkal, zde budu lovit na 16 mm jahodu, Boss 2. Seříznu, kterou ještě doplním o plovoucí 10 mm boilí Scopex Ananas, takzvaně na panáčka. Boilí taky seříznu, aby to bylo jakoby na sněhuláčka. Tak, máme si připravený návazec, který se skládá háček Car System, systém K, velikost 8, broček kvůli splývavosti, zarážka proti zamotání. Takže navlečeme boilí. Tak. Zajistíme zarážkou. Tak a návazec máme hotový. Paráda. A teď k naší punčošce. Varianta 1 pro víc, vlastně prošít skrz návazec, píchnout do háčku, anebo jednoduše píchnout takhle do punčošky. A takhle vlastně je hotový celý návazec. Ještě můžeme zatraktivnit celou punčošku tak, že ji znova zaliji malým množstvím Carb Brightu. A
máme hotovo. Celá montáž ve vodě. Krásně se to uvolňuje. Peletky, celá punčocha, drcené bojlí. Všechno nám zůstává okolo naší nástrahy. Je krásně vidět, okolo máme drcené bojlí, Method Mix a pelety a nad tím panáček se 16 mm jahodou. Takhle by to nějak mělo vypadat. Máme tady prvního kapra výpravy na 20 mm kouli Boss 2 chobotnice v obalovacím těstě chobotnice. Přišel jako první záběr. Tady ten 14 kg 10 šupináč. Nádherná zdravá ryba. Krásný šupináč. Prostě něco úžasného. To budeme nafotit a pustit.